Zdravotnická záchranná služba v loni vytvořila zisk 645 milionů, tisíc korun, pardon, 645 tisíc. Bylo by to hezké, ale odpovídalo by to zhruba výnosům. Přičemž z příspěvku, který jsme v loni zdravotnické záchranné službě dávali, nám vrátila zhruba 35 milionů korun. Těchto 35 milionů korun v letošním roce na základě rozhodnutí zastupitelství pošleme zpátky, ale jako investiční příspěvek na nákup nových sanit, které jsou už rozjednány. Cvikovská léčebna opět dostane svých oblíbených 2,5 milionu korun, ale protože je, řekněme, jedna z zvláštních příspěvkových organizací, která si na sebe je schopna vydělat, tak je vysoce pravděpodobné, že nám je opět na začátku příštího roku vrátí. Dostane ještě 2,5 milionu korun na rekonstrukci pavilonu E a ještě bude připravovat další rozšíření svých, řekněme, nabídek, které mohou dát, a to bude solný bazén, takže ten se teď vlastně projektuje, nebo začíná projekt, soutěží se projektant a bude se projektovat. Součástí schvalování těch rozpočtů jsou i střednědobé výhledy. Ty nepočítají se zásadními vyššími příjmy, ono se o to v podstatě nejde, ani nedá, protože ty příjmy od zdravotních pojišťoven nerostou tak, jak bychom si úplně přáli. Na druhou stranu buďme za ně rádi.